Veronika Volkovská zvládla první kolo tady na turnaji v Melovicích, když porazila Ninu Stankovskou ze Slovenska v poměru 6-3, 6-3, tak Veroniko, gratuluju. A jak jste to viděla dneska? Tak dneska nevěděla jsem moc, co mám od toho čekat, neznala jsem jí. Snažila jsem se hlavně od začátku, protože tady já vždycky ty začátky mám takový pomalejší, no, tak dneska si myslím, že jsem od začátku hrála celkem slušně, ona na začátku teda docela hodně kazila, tak ta mě trochu pomohla a myslím si pak, jak jsem udělala ten game na 5-3, no, tak už jsem se uklidnila a věřila jsem si, že ten první se dotáhnu. V čem jste byla dneska lepší, no, co rozhodlo, že jste to dokázala zvládnout? Těžko říct, no dneska jako, myslím si, že to byl hodně vyrovnaný zápas, ten výsledek je takovej celkem jako jednoznačný, no ale byly tam vyrovnaný gemy. Myslím si, že dneska jsem možná trošku jí podávala, ona možná hůř returnovala, no. Opravdu na ten můj servis jsem si věřila a to mě uklidňovalo, že potom i na tom returnu jsem hrála tak volně nic. Zmínila se ty vyrovnané gemy, tak co tam rozhodovalo ve váš prospěch? Tam byla spíš chyba na mojí straně, že já jsem vždycky v tom gemu třeba vedla. Měla jsem 30-0 nebo prostě 40-15 a zase jsem tam začala něco vymýšlet. A ono to pak vždycky dotáhlo, no a pak už jsem ten game byl jak na houpačce, no, takže to bylo spíš z mojí strany, že prostě když jsem vedla, tak jsem vždycky tam, nevím, na co jsem tam dělala. Takový, dá se říct, trošku slabší chvilka přišla v samotném závěru, když jste podávala na vítězství, to jste nedopodávala. Nebyla tam třeba i trošku ta nervozita, že byste to mohla už konečně ukončit ten zápas? No, nervozita ani ne. Já jsem v tom druhém setu jsem měla jakoby navrch celou dobu a že jsem to nedopodávala, jako tak nic moc se, myslím si, nedělo. Na tom returnu jsem si věřila a jako věřila jsem si, že to na tom returnu dohraju, no potom. Tak děkuju a gratuluju.